Tak a teď už se dostáváme na to naše pracoviště. Teďka vlastně jedeme po závodním okruhu proti směru, ale to nevadí dneska tady nikdo není, kromě nás, nebo neměl by být. Stejně dávejte pozor, prosím vás, jo. Je možný, občas tady projedou kluci třeba z údržby nebo takovýho něco, oni jako nás vědí, ale prostě mějte oči na šťupkách. Tak, tadyhle to nepřejďte, jo, zatočte tady za mnou. Já tadyhle zastavím za chvíličku, pak si všimněte, jo, jsou tady takový kuželky, tak vlastně tadyhle, kde stojím teďka, tak z tohohle místa budete potom výjíždět do té zatáčky, jo, a pojedeme se tam rovnou podívat. Nechte si malinký rozestupy mezi sebou. No dobrý, to už je moc, pojďte, jo, pojedeme pomalu, teďka se to nesmekne, jo, teďka já chci jenom, abyste viděli, jak to tady vypadá, jo. Takže takhle před tou zatáčkou malinko doprava si najdete, ať trefíte ten rádius, jsou tam takový kuželky veliký, jo, takže ty určujou, kudy pojedete. No a tady vlastně ta plocha, že jo, natřená nějakým maglajzem bílým. No, vlevo od té plochy jako jet nechcete, to jste už proti směru vpravo, už jste jako na chodníku, jo, takže my se budeme snažit udržet tady v tom pruhu, jakoby v uvozovkách prostředním, kterým teďka jsme projeli, jo, to bude naším cílem. Tak, po projetí té plochy budete pokračovat, takhle pokračujeme, teďka můžeme trošku rychleji. Tak se to smeká. Našim jako... Výborně, bylo pěkný. No, pokud už používáte tu brzdu, pokud už na to dojde, na tu situaci, tak prostě musíte brzdit nekompromisně. No, teď jste měli vysokou nájezdovou rychlost, jo, tohle pokud už nepřebrzdíte. Jo, cílem je opravdu teďka už jako prostě na zručnost to zvládnout, ale pořád to budu opakovat. Je to tréninkový polygon, takže to trénujeme, jo, není žádná chyba. A kdyby mohla být ruční brzda, máte spolujezdce, ať vám zatáhne spolujezdce za ruční brzdu, jestli tam máte. No jistě. Vole, jsi to udal. Super, paráda, to je ončo. Ať máte taky nějakou spolupráci v posádce. Pojďte, jo, nějaký mírný rozestupy si zase nechte. Takže tady budete mít příležitost to auto rozjet na nějakou rychlost. Koukám, že už tam nainstalovali radar, takže to tam uvidíte. No, dojedete na ty kuželky velký a tady odsud budeme brzdit. No, čili jakmile je čelní maska vašeho vozidla na úrovni těch kuželek, tak na to prostě tupnete a brzdíme. Budeme brzdit krizově. To znamená plnou silou, brzdový pedál, žádný přerušovaný brzděníčko, nic takového neexistuje. Tady prostě se snažíme to auto zastavit na co nejkratší úsek. Ale nepovolovat, jo. Po téhle ploše, po tomhle úkolu vás musí bolet prostě na pravý noze stehní sval. Výborně. Tak, to nebylo 70. 80.
Tak vidím, že statečně brzdíte z vyšší rychlosti. Jo, mrkněte občas tak na ten plot, kam jste dojeli. Jste obklopený bezpečím, asfaltem hrubým, než vám to náhodou ulítlo, tak vás to hned chytí. Samozřejmě pokud se dostanete do nějaké situace horší, nebo už vám to nebude komfortní, no tak použijte brzdu. Jednoduchá věc. Nebojte se, pracujte tam s tím plynem, to je očo, paráda. Takhle to zkuste od začátku, dobrý to je. To jste se do toho pustili, pěkně, jo, opatrně tam fakt do závěru. No, dojedeme tohle kolo a zařadíme si do toho krizový brždění ještě, jo. Tím to teprve začne být zajímavý. Vidím, že teďka už jste si tak jako to ošáhli, jezdíte to jako v celku dobře. No, takže teď už víte, jak se tady s tím poradit a děláme si to zase trošku zajímavější a posunout ty kužely zpátky, tak tam pak počkejte nahoře chvilku. Ještě. Paráda. A pojďte až ke mně, až tady brzdí. Teď jo. Pojďte, jo, a řídíme to. Bezvadný. A zase vám připomínám všem, jo, jezdíme tady na hranici možností jako těch aut. A je to směřovaný na to, abyste od toho v provozu věděli, že jako takhle jet nechcete samozřejmě, jo, v provozu. Ale aspoň teďka tady vidíte, co to dělá a jak se to chová, jo. Když vám to někde trošičku by mělo ulítnout, no tak musíte už jako reagovat. Jste čím dál odvážnější všichni, správně, ale všechno musí mít nějaký meze, jo. Vy slušně tady začínáte ničit, tady ten kolík jede, ten tam pořád trpí, jak ho všichni žvejkáte tím pravým zadním kolem. To s váma škubne doleva, jo, ten zadek vám ulítne doleva a vy to musíte vybrat. Pojedeme se tam podívat, jo, pojďte, nebojte se toho, ta deska se sice teďka pohne, ale jenom pode mnou, pod váma ne, jo, čili tady pojedete tak lehce přes těch 30, jo, ničeho se nebojíte, nebrzdíte nic, najíždíte na desku, naznačíte vyhnutí vpravo a ono to s váma škubne, pak budete řešit ten smyk, to si ještě povíme. Tady to projíždíte, tady vám pak pustím tak budete se ještě vyhejbat v té vodě, ale důležitý je vybrat ten smyk. Takže vidíte, že už to jako funguje, semafor nám tam krásně běží, takže znovu zopakuju, jedete takhle. První dva průjezdy jsou jako zkušební, jo, že se toho neděste. Samozřejmě. To jako síla. Takže musíte prostě reagovat.
Dobrý, pěkný. Vidím, že kolega je stále naživu, takže